Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. A v dnešním videu to bude haul. A bude to haul z Kiku a z Pepka. Jdeme na to jako první. Pardon, nemám škytavku. Jsem si v Pepku koupila tuhle mikinu s motýlkem. A vlastně ty motýlky jsou tady. A je moc krásná. Potom jsem si koupila ty mega cute tepláky s motýlama. Oh my god, to je tak krásný, mě se moc líbí. Potom tady má tyhle černý kalhoty. Jo a tohle teda hospodka, nevím, jestli jsem to říkala. A jsou moc krásný. Jsem si v Pepku koupila tu čepici Hogwarts. Harry Potter, Hogwarts znamená bradavice. A je moc krásná. Pardon. A potom jsem si koupila takovýhle krabice Harry Potter. Ještě mám teda jednu, ale ta tady na zemi, i když mi jsou obě dvě na zemi. No to je jedno. Potom jsem si v Kiku koupila tyhle rukavice, protože na zítra má být -1 stupeň a na Sněžce a na Kutné Hoře už sněžilo. Dneska to dávali ve zprávách, takže se za chvilku budou hodit a je růžový a potom tyhle hořticový. Potom z Kiku mám tuhle super čepici, jsou tady kamínky a tady je čistě. A potom to je takový trošku lepší, mám tenhle ten kalendář, já vím to, ale my máme s mamkou takovou tradici, že můžete si udělat kalendář a si ty sladkosti nahromadí a gumičky a tak. Vánoce a já jsem nemohla odolat a musela jsem to vzít a ukážu vám, jak vypadá jedna krabička, nebo jak vypadá krabička vnitř. Nějak už nemám nechtě, protože se mi zlomil palec a tak jsem se musela stříhat, ale oni se narostou. Dobrá krabička, takhle se tam něco dá zře a je to dář a teďka si asi obleču věci těma čepicama. To vypadá s těma puntíkama. Takhle vypadám Hogwarts. Teď ty rukavice. Ne? Jo. Takhle vypadají. Já vím, je to taková jako divná barva, ale to nevadí. Já rukavice moc nemám, takže jsem nepotřebovala. Teď ty růžový. Tohle video dělám už po 3. a jestli se mi nepovede, tak už fakt jako nevím. A je to druhý, samozřejmě se to musí ještě poupravit, ale nevím. No ne, Já vím, že to jako že musím stopovat, ale mně se to jako že nechce stopovat. Ale teď už to stopnu, protože si jdu dát mikinu a kalhoty. Takže já jdu na to. Takže takhle vypadám, teda ta mikina má rulák, tak si to upravím. A mám teda i tepláky.
teďka ukážu v celé parádě. A takhle tady ty kalhoty. Já myslím, že dobrý, ne? Mně to přijde mega pěkný a teďka jdu na ty černý. A takhle tady ty černý. Co to je sušák? Jako Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Teda už mám prst v pořádku, takže už můžu zase začít háčkovat. Takže tak a ahoj a uvidíme se u dalšího videa. Ach jo.